Vám řeknu část textu a vy se jí pokusíte doplnit. I can get no satisfaction. Výborně, od koho? A výborně. All the troubles seem so far away, nebo něco. Ano. Take me to the paradise city where the grass is green and where the girls are pretty. Yes, je to tak, výborně, skvělé, výborně.